IOVF. Pod touto zkratkou se skrývá zimní olympijský festival mládeže, který v letošním roce pořádá město Liberec a do kterého se zapojilo i gymnázium Mimoň. V rámci tohoto festivalu je pracováno na několika projektech. Výtvarně se zpracovává mapa dané země, stvárňuje se název projektu, dále se jedná o vědomostní projekt ve formě tištěné práce a krátká pódiová prezentace na téma dané země. Určitě bude zajímavé, jakým způsobem budou studenti přistupovat k jednotlivým úkolům. V reportáži uvidíte, jak na projektu Evropa v srdci Evropy pracovali naši gymnazisté. Mimoňské gymnázium se zapojilo do vědomostně tvůrčí soutěže Evropa v srdci Evropy. Jakým projektem přispěla vaše škola? Tak naše škola si vytahla dva státy, a to Turecko a Albánii. Asi bych měla na úvod říct, že ta soutěž se týká vlastně zimního evropského olympijského festivalu mládeže, který se uskuteční v roce 2011. Liberecký kraj vypsal vlastně takový projekt, na který měla možnost škola získat grant. My jsme v rámci tohoto projektu získali 50 tisíc a vlastně to spočívá v tom, že si školy vylosují státy, které se budou této olympiády účastnit, a k těmto státům prezentují vlastně život v tom státě, kulturu, zvyklosti a tak dále, a budou muset teda prokázat nějaké vědomosti o těchto státech. Součástí také bude vystoupení, které předvedou v Liberci, a prostě zvolí si to svoje vystoupení, tu formu tak, aby nějakým způsobem ten stát přiblížili. Této soutěže se asi nezúčastní škola celá, ale jenom některé ročníky, které... Tak, abych vám pravdu řekla, nevím, prostě z kterých tříd přesně studenti jsou vybráni, protože tuhle tu akci tady organizuje na škole paní profesorka Krejčová, která si skupinku studentů vybrala a s nimi na tomto pracuje. Můžete alespoň říci, jaké vystoupení je chystáno právě pro Liberec? Tak pro Liberec, pokud vím, tak si chystají taneční, takové hudební a taneční vystoupení. Přicházeli studenti se svými nápady sami, anebo páni profesoři museli dodat nějakou inspiraci? Tak, myslím, že to byla taková vzájemná spolupráce, že částečně teda kantoři a pak už, když byli motivováni studenti, tak s tou iniciativou přicházeli sami.